Jo. Ach jo. Jo. No, tam něco je. Ona běžím. Co tam je? Diamant. Ja, sakra, pomoc. Pomozte mi. To ne, pomoc. Ahoj lidi, dneska si ukážeme, jak postavit takovouhle past. Viděli jste moji krátkou ukázku. Tak, budeme na to potřebovat ironové dveře, stone, cobblestoneový ten, taková ta nášlapná, no, potom to, se to jmenuje stone slab a diamond, nebo na co ho chcete chytit. Tak, dáme to takhle. Položíme ten našlapný a okolo toho dáme ironové dveře. Tak. Potom co jsem to udělal backlukem. Tak. Pardon za to zdržení. Mně se to vyplo. Tak. Máme to. Tohle můžeme zničit. Vypadni. Tak a jenom tam hodíme diamant. A teď je past funkční. Ne.